Dobrý den, jmenuji se Milan Černý. Rozhodl jsem se prodat byt z důvodu, že to na mě bylo veliký, prostě ten byt, a potřeboval jsem prostě nějaký menší prostor a rodinný důvod, že jsem s matkou a prostě nechtěl jsem tam být sám. A takovýhle, já nevím, no. Chtěl jsem prostě mít nějaký menší byt. Pro tu realitní společnost jsem se rozhodl po dohodě, že kamarád mi řekl prostě, že jsou spolehliví a už důvěra k ním, že je dobrý servis, jako prostě. Na tuto realitní společnost jsem se obrátil z důvodu, že obchod byl rychlý, dobrá stanovená cena byla, byl jsem spokojen s cenou, dobrý marketing byl, všechno, jednání se mnou bylo prostě perfektní. A co bych ještě k tomu řekl, že byl taky rychlý prodej bytu, jo, že se to prostě netáhlo, já nevím, měsíce, nebo byl jsem jako spokojen takhle ze vším. Znovu z důvěr bych se obrátil na tuto realitní společnost Macomfort. Je prostě s důvěrou na pana Poláčka, na paní Ptáčkovou. A i bych doporučil, ještě když prostě se dovím u některých klientů, že by chtěli k této realitní společnosti, hned bych je doporučil